Dobrý den, jsme v americkém centru velvyslanectví Spojených států tady v Praze po večeru, který byl věnován Patchworku po zhlédnutí dokumentárního filmu, který poprvé v České republice ukázal 100 nejlepších quiltů 20. století v České republice. Mám tady s sebou lektorky, majitelky firm, které se zabývají patchworkem, ale také ženy, které vyrábí quilty v České republice v nejrůznějších koutech. Nejdřív se zeptám Jany Jandejskové, jak se vám dnešní večer líbil? Úžasné, já jsem ani netušila, kolik určitě lidí. Bylo takové úžasné nádherné, jsme strašně spokojení, že to nebylo vidět. Příležitostí, jak srovnat americký a český quilt, bylo hodně, ale měli jsme štěstí, že jsme tu měli paní Janu Lálovou, která vše dokázala dát do určitého kontextu. Takže jaká je vazba mezi tím americkým a českým quiltem? No, především americký quilt, to je kolébka veškerého quiltingu, ať chceme nebo nechceme. Dost často se říká, že už staří Egypťané sešívali, prostě jakmile se jednou začne sešívat dílečky dohromady, tak tomu můžeme říkat patchwork. Ale takovou tou opravdu správnou kolébkou patchworku je rozhodně americký patchwork se všemi svými bloky, s různými názvy. A český patchwork z něj samozřejmě vychází. Je otázka, jak to bude pokračovat do budoucna, jestli se v něm projeví tak jako v tom americkém něco národního. A myslím, že všechny účastnice, které tady byly, většinou ší také, že se budou to snažit. V tom filmu byla určitě inspirace pro vás. Byly tam nejrůznější přikrývky, nejrůznější produkty, které jsou z nejrůznějších koutů Spojených států. Dokonce tam byly práce, které pocházejí z různých etnik, z různých sociálních skupin, patchwork prováděný muži i ženami. Co vás inspirovalo? Chce někdo se podělit? Jaký je tedy trend, nebo s čím jedete teď domů, jestli se mohu zeptat? S čím jedu domů, asi s tím, abych svojí mamce ještě víc pomáhala, protože to byla nádherná inspirace pro hodně všechny. Tak zbývá poslední šance něco dodat k tomu dnešnímu večeru. A my to domů nebudeme spát. Dobře, děkuji. Já bych se chtěla poprosit, jestli kdyby se vám podařilo zase do budoucna něco podobného zorganizovat, takže se velice rádi zúčastníme. A my slibujeme, že se pokusíme tento film přenést do Brna, a protože víme, že v malých i velkých městech vznikají patchworkové kluby, takže najdeme cesty, jak ukázat tento film tady v České republice. A doufejme, že brzy vznikne film, ve kterém se české patchworkářky pochlubí také za oceánem. Tolik Miroslav Konvalina a české patchworkářky v americkém centru.